Jo, je tady, dámy a pánové, je tady a vy mi do komentářů napište rychle, kdo z vás by chtěl mít takovýho lepavouka doma. Když on schrlí dokonce i oheň, Maxi, prosím tě, potřebuji, abys tady počkal, protože mě volali do téhle laboratoře, aby se šel podívat na pavouka, který ho tady testujou a chtějí ho pitvat. Jo, a já pavouky rád nemám, ty podle mě taky... Sorry, ty podle mě taky ne a já proto jdu do té laboratoře. Počkej, počkej, tady, prostě tady seď a já jdu tady za těmito čauko šéfe, já se jdu podívat toho pavouka, který ho máte uvnitř, ok? Ok, jo. Yeah. Sorry. Oh, to je červený světlo. Hodně dobrý, hele hoši, je tady někdo, ty vole, pár lidí tady je, tady týpek má nějakou přednášku, nevím teda pro koho, když tady nikdo není. Hele šéfe, co mi tady řekneš? Dobře, vůbec mě to nezajímá. Tady máme nějakýho praco... Jo, jasný, ty koukáš do prázdného monitoru. To je fakt bomba, že ty koukáš prostě do tmy. Víš co, hele, já ti s tím pomůžu. Já mám tady vysou, pánové a dámy, ok? Tak, to bychom měli... Ještě vysem tady konferenční místnost a... Hned je to daleko lepší, ty vole. Však jste tady měli strašně moc prostoru a teďka to mám všechno... Co se děje? Vy tady děláte nějaký pokusy. Ježiš, tady nikomu možná spadla skříň, ale vy tady děláte nějaký pokusy. Počkej. Týpek tady dělá roznožku. Asi i on krade monitor. On krade jenom monitor. Ježiš, mám se tady všechno bortí. Počkej, já ti tady něco přidám, brácho. Tak. No a můžeš tady znovu vybildit. No nic, já jdu za tím pavoukem, který by měl být v dolní laboratoři, která by měla být tady. Jaho, nechci nic říkat, ale chybí vám tady půlka stěny. A jedeme do bunkru. Jedeme do bunkru za obřím pavoukem, který... Jo, je tady, dámy a pánové, je tady a vy mi do komentářů napište rychle, kdo z vás by chtěl mít takovýhle pavouka doma. Když on schrlí dokonce i oheň a dejte like, jestli máte rádi nebo nemáte rádi pavouky. Jo, ale tenhle pavouk chrlí oheň, protože má v puse zapalovač. Šš, já ho tady radši spoutám, protože já se bojím, že ten týpek mě bude chtít za chvilku... A, ježiš, já potřebuji spoutat. Tak, protože ten pavouk by potom chtěl utest. Tak, a op, to by bylo. A ještě zadeček mu tady spoutám. A můžu do něho udělat díru, nebo já tady možná nechám, ale proč tady furt něco zapaluje? Spíš to vypadá, kdyby mi chtěl připalit cigaret. On se vykadil. Kam to zmizelo? Však tady byl babek. No dobrý, já tady toho pavouka asi nechám a jdu zpátky za mými laborantami. A nebo ještě možná řeknu svým Maxovi, aby počkal, protože Max... protože Max tam na mě čeká už dlouho a nechci, aby se bál, že mi ten pavouk sežral. Do prdele, Maxi, slyšíš to? Sakra, vevnitř začal alarm, ty vole, já jsem tady zrovna pro tebe přišel, abys na mě počkal a začal vevnitř alarm. Oh shit, já jdu, počkej, co se tam děje? Ne, oni zavřeli dveře, já se nemůžu nějak dostat. Brácho, co se děje? Běž ven, zachraň se, Maxi, hlídej ho. Něco se děje a... Dobrý, pustili mě tady, něco se děje a nevím co. Oh, shit, ten pavouk utekl. Do prdele. Co si mám dělat, ale zakousl se do zdi. No ještě že, jo, tak týpek nedá furt konferenčku. Žiž, zachráním tebe, pojď, ježiš, pojď pracante, pak to můžeš to dodělat doma. Normálně nechce jít, on prostě je zapíchlej patou asi zemi, sorry. Tak tady máš páteř. Já musím zachránit ty lidi, než ten pavouk to tady rozkouše vše, ježiši. Šéfe, jdeme rychle pryč, zdrám. Dobrý, tenhle ještě žije v pohodě. Dobrý. Dík, že jsi to otevřel a tak. No vidíš, týpek přežil. Chybí mu noha. Maxi, ne! Maxi, ne! Do prdel, oni zavřeli Maxe, sakra! Sakra, no nic, ale Maxi, já ti tam asi nechám a já jdu domů. Ty se postarej o toho pavouka a někdy se uvidíme. Mimo víš co, ty dojdi domů. Jo, potkáme se tam. Tak čau, Maxi. A ty tady... Zůstaň. Maxi, ty vole, sakra, slyšíš to, co já? Slyšíš ty policajty, co tady stojí, ty vole, a co se sakra stalo? Hej, strážníku, vysvětlete mi, co se stalo? Počkej, děláte si prdel, co tam dělá ten pavouk, když byl sakra v laboratoři a on... Jo, on utekl ke mně domů, aby se tady schoval. No, dobrý, hele, tak já ho půjdu zkusit vyhnat ven. Jo, čekejte tady a hlídejte Maxe. Hej, obyčáku, hlídej Maxe, nařídil ti to tady kolega, ty vole, já nevím, já si vezmu na to asi tady, no dobrý, ještě teďka stůl jsem se tady rozstřelil, já jdu dovnitř, a kde je ten pavouk vůbec? Tak ta díra v tom baráku je jako dobrá, ta díra v tom baráku... Ta díra v tom baráku je, no dobrý, on se utopil.
A nebo on se ponadně potápí. Ještě žije, takže se potápí, ale nemá štorkel. Hej pavouku, co ti je? Sakra, co tady děláš u mě doma vůbec? Ale on se šel fakt potápět. Já nevím, jestli je dobrý nápad ho tady nechávat. Já ho zkusím vytáhnout ven z toho bazénu. Tak, pavouku. Tak, dobrý. Ježišmarja. Mi to tady celý rozkope ještě. Já nevím, ale mně přijde, že ten pavouk je ožralej. Mně fakt přijde, že normálně ho ti policajti ožrali a teď ho chtějí, abych ho vytáhl z té zahrady ven, protože je moc těžký na to, aby ho oni vzali na záda a vytáhli ho pryč. No to si děláte prdel. A co já tady mám teďka s tímhle obřím kusem prokletýho masa dělat? Já nevím, já půjdu do baráku se podívat, jestli tam něco třeba na to pavouka nemám, ale ty vole, já tam ani nedostanu, jak jsem velký. Ale já si myslím, že tady nic nemám, čím bych toho pavouka mohl vytáhnout ven. Co mám tady vůbec? Tady je hajzl. Tady je jasný, tady se můžu možná vyspat, ale já, počkej, tady. Já nevím, možná si vezmu tak květinku a tomu pavoukovi se to bude líbit, že tu květinku spapá. Hej, pavouku. No a dobrý, teďka tam ani neprojdu ven, protože tady nemám díru. No a dobrý, kašlu na to. Mám to tady docela hezký, ale spíš mě štve to, že ten pavouk se do venku potápí a ne, on čiluje prostě v bazéně. On asi čeká na to, že já mu přinesu drink. Já mu donesu kytaru. Jo, on tady prostě chilluje. On tady chilluje ty vole v bazéně a čekáš, mu přinesu drink. Hej, pavouku, na. Tady máš kytaru a zahraj mi něco. Ty neumíš hrát. Jak to, že neumíš hrát, pavouku? What the? Jo, dobrý, on mi dal obranou kopačku a kopl mě do stromu. Jsi až prdel, pavouku. Jsi mě prostě nakopnul jak fotbalista. Hej, co představuješ? Máš docela dutou hlavu. Jasný, pavouku, ale víš co, zůstaň si tady a já poletím asi za rodinou do New Yorku. A ty tady klidně zůstaň a už tě nechci nikdy v životě vidět. Jestli se vrátím a ty tady budeš čílit v bazéně, tak ti rozčílím. No, vidím, Maxi, že jsi tady už našel konečně kolegu, se kterým budeš trávit čas tohohle letu, protože já ti ani nechci, takže tady lež na tomhle týpkovi. Hele, pane, nevadí vám to, že ne? No dobrý, hřev znamená, že vám to nevadí a já se půjdu asi možná vyčilit do VIP lože, protože bych si dal nějaký drinčí, Maxi, takže ty tady chilluj a uvidíme se za 4,5, 3/4 na 12 hodiny. Tady by měla být VIP lož, nemůžu zatáhnout třeba tady závěsy, aby mi tady jakoby lidi nerušili, asi ne, ty vado. Je tohle, jo, tohle by měla být VIP lož, ale je tady docela všude plno, já nevím, kam se mám jako sednout, ty kráso. O, tady je to vínečko, který bych si dal, takže já si ho tady hodím, samozřejmě tohle bude moje místo, tohle bude 100% moje místo, tady si hodím víno. A mám tady dokonce i televizi, super, co dělají piloti? Dravíčko, jak to vypadá s letem, je všechno OK? Asi jo. Nebo víte co, já bych vám tady mohl chvilku možná pomoct, takže, jelikož jsem trénoval leteckou školu, tak vám můžu říct, jakože jestli letíte správně nebo ne. WTF, hele víš co, pusť mě k tomu, já ti to ukážu, jak se správně lítá, ty lítat ani neumíš. Iš, já ti rozbil sedadlo, sorry, jo, vy chcete asi možná chvilku soukromí. No to dobře, tak si dejte chvilku soukromí, já jdu zpátky na své sedadlo, stejně tam mám Šáňo. Tak jo, whop, tady, jo, dobrý, Maxi, ty vole, nečekal jsem, že tady přivedeš ještě pavouka z naší zahrady, který se ke mně pomalu dere. Hele, Maxi, běž ho pokousat, běž, pojďme skočit, vole, ne na mě, ale pojďme běž skočit. Já se ho budu muset asi možná projednou zbavit, ty vole, že teďka v letadle. Víš co, já udělám jednu takovou věc. Budu tady vysát. Vysali Maxe. Hele hoši, pojďte ke mně do mojího vysavače. A pak se zbavíte za mě toho pavouka. Tak, to bych měl. Mám tady Maxe vysátýho a co dělá ten pavouk? Hoši, šefe, jako snažíš se docela stavit. Ježiši. Tady máš lidi a vem si ty všechny části. Ty vole, jemu to nic nedělá vůbec, tou pavoukovi. No dobrý, on chce asi možná zjistit celý letadlo. Hoši, máme problém, já se musím zavřít, protože ten pavouk jakoby jde ke mně. Maxi, zůstaň. Zůstaň Maxi a hlídej. Dobrý, dveře se šprajcle, jdu zavřít. Hoši, zapněte alarm, že se něco děje. No dobrý, ono tady asi nefunguje, jim to tady můžu možná tak rozflákat, ať nemají tady žádný alarm. Sorry, to jsem nechtěl.
Já se budu muset o toho pavouka postarat. I jasný, vám tady začalo hořet. Ještě že sebou nosím hasicí přístroj. No jo, máte dneska šťastný den. Tak Maxi, no, dobrý, vidíš, jak jsem se o to postaral. Já se budu radši postarat o toho pavouka, protože ten pavouk to tady za chvilku celý asi možná rozkouše. Já nevím čím. Já mu dělám prostě díru do ksichtu, já mu dělám obří díru. Sakra, řekl bych, že je ten pavouk dead. Hej pavouku. Kámo, on furt ale žije, já to vidím. Já možná udělal díru do letadla, on má celý letadlo tady zničil, já mu udělám díru prostě do prdele. A měl bych ho možná vyhodit ven z toho letadla. Bum. A je takový trošku z pancířu ten pavouk. Hej pavoučku, jdeme ven, pojď. Pojď na to letadlo ven. Ne, nejde, on nejde ven, on prostě to celý letadlo zapálil a já se teďka do toho New Yorku asi nedostanu, protože pavouk samozřejmě zapálil celý letadlo a já mám asi co dělat, ty vole. Jo, jasný, teď tam ještě mácha svými dlouhými chapadly, nebo co to je. Já bych radši měl tohle letadlo možná zničit. No, dobrý, tak. Ty lagy jsou jako taky krásný. Ale letadlo je v prdě.